Problém je, že ten program musí být česky. To znamená, mít amerického partnera a český program je jistě složitá záležitost, takže tam jsme využili svých dlouhodobých kontaktů s Auburn University a hlavně k tomu přispělo to, že oni ten MBA program ve zdravotnictví dělají už hodně dlouho a mají prostě zkušenosti a jsou dobře hodnoceni jako čtvrtý program v Americe, v tom zdravotnictví. No, takže jsme s tím začali, teď jsme v podstatě ve třetí, tři kohorty vlastně máme, rádi bychom otevřeli v květnu čtvrtou. Máme z toho velmi dobrý pocit a to proto, že my hodně dbáme na kvalitu, což je myslím zvlášť důležité v době, kdy prostě se diskutuje kvalita vzdělávacích programů. Je to jistě, to není procházka růžovou zahradou, to, co oni mají. Je to hodně tvrdá práce, protože to jsou lidi na relativně vysokých pozicích ve zdravotnictví a my dost tvrdě vyžadujeme, aby ty úkoly plnili a aby nahrazovali to, co chybí a tak dále. Specifika našeho programu, myslím, jedno z nejdůležitějších, že je tam taková added value, přidaná hodnota, která spočívá v tom, že tam máme lidi, vedou primáře ze zdravotnických zařízení, máme tam lidi z farmaceutických společností, máme tam lidi z pojišťovny, máme tam podnikatele, majitele lékáren a to je fantastická přednost, protože ti lidi si mají vzájemně co říct, oni si vzájemně tomu pomáhají, protože týmová práce je tam velmi, velmi zdůrazňovaná a takže to bych řekla, že je opravdu jedna výrazná přednost našeho programu. Druhá, kterou bych ráda zmínila, je to, že ti lidé jsou odzkoušení, ti přednášející, protože my jsme měli ty tři roky toho dynamického manažera a tam my jsme si tam nepustili nikoho, kdo nebyl dokonalý nebo skoro dokonalý, že my velmi přísně hodnotíme ty lektory. A takové must, to, co ten lektor musí mít, většina z nich má lékařskou vysokou školu, teda medicínu, a k tomu zkušenosti ve zdravotnictví. A tím se výrazně lišíme od různých business school po světě, který prostě si uvědomují, že je něco potřeba udělat v managementu ve zdravotnictví, ale vemou své obecné klasické profesory a dají do toho jedny dva kurzy, třeba nějakou případovou studii, ale u nás ti lidé jsou lidé, kteří ve zdravotnictví pracují a současně pro nás učí. Že jo? U nás přednáší lidi z VZP, u nás přednáší bývalí třeba ředitelé nemocnic, lidé, kteří mají prostě hluboký pohled do programu.